Aktivisté, kteří bojují za lidská práva, dnes zablokovali hraniční přechod s Rakouskem. Převlečeni za banány chtěli upozornit na soudní jednání s 13 rakouskými ochránci zvířat. Těm totiž hrozí několik let vězení. V Mikulově dnes byla i naše reportérka Michaela Lišková. Míšo, řekni nám, proč aktivisté protestovali s banány? Dobré odpoledne. I když na první pohled skupinka asi 20 mladých lidí v banánových oblečcích a s banány v ruce na hraniční čáře vypadala komicky, zcela nekompromisně zablokovala přechod s Rakouskem. Našemu sousedovi se prý tímhle způsobem snažila vzkázat, že se chová jako banánová republika. Rakouským ochráncům zvířat totiž za účast na protestních akcích hrozí až 5 let ve vězení a čeští aktivisté chtějí, aby Rakousko změnilo svou legislativu. Řidiči, kteří stáli v několika set metrových kolonách, dostávali od demonstrantů banány a po čtvrt hodině se v klidu rozjeli. Aktivisté po celou dobu protestu zpívali rakouskou mutaci slavné Banana Boat Song a tu si teď můžete poslechnout. Nějaká blokáda tady snad, já nevím, vůbec, co to je. Tak to je asi taková kompenzace za to, že tady musíme tu minutu stát.